Ahoj děti, na straně nadepsané k dvě v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení. Tak se na něj podíváme, tak s kým? S želvou skládáme. Předložka s, teďka je tady mezera, na tu nesmíme zapomenout a želvou, takže po písmenech ž L, V a dvojkytička O. Výborně. Složili jsme spojení s želvou. Tak, budeme pokračovat. K čemu? K huse. Čteme to dohromady. Ale skládat to budeme s mezerou. Mezi předložkou K a slovem je mezera, čemu jsem to říkal? K huse. Huse. H u s e. A vy mi hodně pomáháte. Říkáte to také po písmenech. V čem? Ten šíp je v luku. Šíp tady nemáme, ale dali bychom ho tam. V luku. V mezera u, K, U. Fajn. Další. Tak to řekněte. Uh -huh. A teď jdeme skládat. Dobře. Č čem? Po písmenech. H, U, P, A, Výborně, samostatně jste mi nadiktovali, a já jsem složil v županu. Mhm. Tak předložka je tentokrát slabika, se mezera, a zase tam je se. Se, Nem, se senem vy už nečekáte a diktujete, na mě jste až moc rychlí. Aha, ke kolu jste mi pomohli složit. Nyní jste mi nadiktovali z růže, ale děkuji těm, kteří nezapomněli na, tom, na tu mezeru. No. Ano, ano, ano. Usaka. Další. <těží se> na <načině> Tak, a kde mám H? Tady. A ou. Kde u? Tady. S nohou. No, tak teď jsem zvědavý. Nebudu nepovídat. A velice rychle jste mi nadiktovali a já složil. Čtu to dohromady. Užaludu. Ještě? Už ne. Agátka nás chválí. V čemže jste se to zlepšili? Ve skládání předložkových vazeb neboli předložkových spojení.